Čau, tady Jakub z Dynamic Education a zdravím tě z ostrůvku Hiddensee v Německu na severu. A dnešní téma videa bude o tom, proč právě ty seš pro ni ta nejlepší volba a jak nad tím přemýšlet, jak si to uvědomit. Chci na začátku říct, že tohle je něco, s čím se hodně lidí potýká. A já si pamatuju, jak jsem nedávno koučoval studenta, kterýmu jsem vlastně pomáhal v té první prvotní fázi toho seznamování se. A o pár měsíců později mi napsal, že potkal holku, kterou oslovil někde venku na ulici, že se nějakým způsobem začali vídat prostě a že to nějak pokroče dál. A že spolu takhle vídají se už asi měsíc dva a že má pocit a strach, že to nedopadne, že v tom vidí potenciál krásného vztahu, ale že se bojí, že se toho ta holka ve finále nevybere, nebo že ve finále udělá nějakou chybu a že mu to přijde škoda, že už do toho investuje hodně úsilí, energie a možná i nějakých emocí. A tak jsme to spolu rozebírali v rámci nějaké konzultace, kterou jsme měli. A vlastně došli jsme k tomu bodu, že není absolutně žádný důvod, proč se bát, proč by si právě jeho ta holka neměla vybrat, stejně tak jako on si má vybrat ji. A to je vlastně základní myšlenka tohoto videa, že ty už seš pro ní dostatečně dobrý, protože pokud na sobě ustavičně pracuješ, což vlastně znamená, že se ustavičně snažíš zlepšovat, posouvat se a neusnout na vavřínech, tak přinášíš světu, tedy i ženě, hodnotu. Já to ještě jednou zopakuju, je to velmi důležité. Pokud se posouváš, posouváš se ustavičně kupředu ve svém životě, tak přinášíš světu i ženě hodnotu. To znamená, není žádný důvod a neexistuje důvod, proč by si ty pro ní neměl být dostatečně dobrý. Samozřejmě je hrozně důležitý, aby ta práce na sobě byla ustavičná, aby pro tebe vztah neznamenalo uklidnění se, nebo v tu chvíli už nemusím nic dělat. Vlastně vztah znamená společný růst, to znamená, pokud jdeš do vztahu s tou ženou, ona si tě vybere, ty si vybereš, tak to znamená, že ty dáváš závazek sám sobě, že chceš společně růst dál. A tohle je důležité. Vlastně to posouvání se v samotném životě potom platí, když budete mít spolu rodinu prostě. To vlastně nikdy nekončí. Proto chybná myšlenka, kterou lidi často mají, je, že vztah znamená uklidnění se, už nemusím nic dělat, už můžu jenom relaxovat a sedět na gouči. Ano, v jistém případě by si mohl, ano, někteří ženský by to akceptovali, a ten vztah tím každopádně bude trpět. To znamená, pojďme si to vzít teďka z druhého úhlu pohledu. Druhý úhel pohledu je ten, že se nesmíš sabotovat za svoje dočasné neúspěchy nebo to, že zatím ještě nejseš tam, kde bys chtěl být. Podívej se, s čímkoliv člověk začíná takzvaně od nuly. Úplně od začátku. Neexistuje nic, co by si hned uměl. Všechno se musíš učit. Vzpomeň si, když jsi byl malý a začal jsi jezdit na kole, nebo později, když jsi začal učit jezdit autem, tak jsi prostě musel naučit automaticky tu věc, než přešla v nějakou přirozenost. I když teďka třeba rok nebudeš jezdit na kole, nebo 5 let nebudeš řídit auto, tak do toho sedneš a budeš schopný to uřídit, nebo budeš schopný na tom kole jet. A to je přesně ono. Už tu chvíli něco umíš. To znamená, nesabotuj se na začátku tím, že by si něco neuměl, něco by si nezvládal, nebo něčím by si začínal a kvůli tomu ještě na něco nemáš. Celý ten průběh, celý ten proces je postupný. To znamená, ty se učíš krůček po krůčku. A co je krásného je, že ta druhá osoba, která se učí něco s tebou, může postupně zjišťovat a vychytávat společně ty věci. To znamená i ten vztah je o tom společném růstu a když roste jeden, roste druhý, rostou oba dva a společně jdou prostě, jak se říká, k nějakým lepším zítřkům. Takže tohle všechno má co dočinění s tvojí vírou, že můžeš něco zvládnout a v něčem si můžeš postupně zlepšovat. Pak je tady ale druhá stránka mince a to je poslední věc, o které bych chtěl mluvit. A to je srovnávání se s ostatními, což je častá chyba. Podívej se, je naprosto v pořádku, že chceš být v něčem nejlepší, že máš snahu, že usiluješ o nějaký vítězství. To je správný. Co je ale problém je, že se srovnáváš s ostatními lidmi, nebo ne ani s lidmi, ale s iluzí, kterou o ty lidi máš. Nebo o těch lidech máš. A pak je druhá věc a to je takový to srovnávání se s každým, s celým světem. To znamená, je úplně jedno, jak budeš dobrý, úspěšný, krásný, charismatický, bohatý, cokoliv, vždycky bude někdo, kdo bude lepší. To znamená, je to vlastně nekonečný souboj. To znamená, jde o to věřit tomu, že jsi dostatečně dobrý pro tu danou ženu v těch demografických podmínkách, ve kterých spolu jste. A platí to i naopak. Vem si, že taky. Představ si, že potkáš skvělou holku a řekneš, ona je sice úplně úžasná, úplně skvělá, ale víš, já bych chtěl Ariandu Grande. A já prostě věřím tomu, že se nějakým způsobem dopracuju a budu mít jednou Ariandu Grande. Opravdu, jako pojďme být úplně reální. Ano, sociální dynamika zvládne hodně věcí, ale opravdu budeš mít Ariandu Grande? Já ti nechci brát vítr z plachet, ale ne, nebudeš jí mít. Nikdy neříkej nikdy, ale ta šance je tak mizivá, že bych ti spíš doporučoval. Nevzdát se tyhle skvělý, fantastický holky, která teďka tady je, chce s tebou být, oproti tomu, že by si mohl někdy v budoucnu možná mít Ariandu Grande. To znamená, jak říkám, je to na hlavu postavený. Proto prostě věř tomu, že ta dotyčná slečna, pokud na sobě budeš makat, budeš usilovat, nebude mít problém a nebude mít důvod
s tebou nebejt. A samozřejmě, i když se objeví v tu chvíli někdo, kdo bude třeba v nějaké oblasti trošku lepší než ty, nebo dokázal nějak zapůsobit, tak to neznamená, že tě hned utne, vykašle se na něj, vykašle se na tebe kvůli tomu dotyčnému. Ber to tak, že důležité je společně strávený čas, kvalitně, ale společně strávený čas. To znamená, pokud s tou slečnou strávíš dostatek kvalitního času, budujete spolu nějaký vztah, tak i když se objeví někdo, kdo třeba na první pohled může být něčem lepší, tak ho nevezme a nezahodí to, co máte mezi sebou, jen kvůli tomu, že přijde někdo a udělá pár tričků. Takže věř v tomu, že máš kvalitu, věř tomu, že na ní máš, věř tomu, že jsi pro ní ta nejlepší volba, která může být, a samozřejmě ona pro tebe. A neboj se do toho jít a já se budu těšit, uvidíme se u dalších videí. Pokud jsou nějaký dotazy k tomuhle tomu videu, tak mi určitě můžeš napsat na můj e-mail nebo na Instagram. Pokud mě ještě nesleduješ, tak 100% první věc je klikni a dej sledovat na našem Instagramu, který tady posílám, bo dávám níže odkaz. A samozřejmě budu se na tebe těšit, ať už naživo na nějaký z našich akcí nebo případně v dalších videích. Takže mě se krásně, loučím se tady s tebou někde od majáku v Hydze a brzo se uvidíme u dalších videí. Čau.